Ahoj, vítám vás u posledního dílu videa, nebo respektive videosérie, velký série o štětcích různých značek, je to taková velká recenze. Tenhle poslední díl věnuju německý kosmetice Zoeva, respektive štětcům německé značky Zoeva. Není úplně u nás v Čechách známá, i když určitě kteří z vás už ji znáte. A čím bych začala? Mám tu 4 samostatné štětce a pak tu mám celý set bambusových štětců. Já bych možná začala tím, že jsem si přečetla na internetu, už když jsem na to koukala poprvé, což už je hodně dlouho, tak mají uvedenou vizi. Vize značky Zoeva. A to jsem si teda vytiskla a chtěla bych vám to přečíst, pokud budete souhlasit nebo pokud se vám to bude líbit, protože mně se to strašně líbilo. Tak, Zoeva je odraz radosti a smyslu každé ženy. Zoeva znamená vážit si samu sebe, svoji individuální krásu a síla svádění. Zoeva je kreativita a intuice. Zoeva je úžasný svět barev a neustálá potřeba hledání nového. Zoeva je projev ženskosti a životní radosti. Zoeva je harmonie a láska. Tak, to mně připadá úplně nádherný, protože takhle přesně vnímám ženu. Takže si myslím, že tohle je taková vize ženy, bych až řekla, vize ženství. Tak co k tomu dodat? To bylo na počátek mojí recenze ke značce Zoeva. A já začnu teda samostatnýma štětcema. Mám tu 4 samostatné štětce. A je to, teď přemýšlím, jestli mám říkat čísla, nebo co mám říkat. Mám tu štětec 228, 320, 318 a 205. Já vám budu říkat i ceny u těch štětců. Teda aspoň doufám, že jsem si je uložila, předpokládám. Tyhle ty štětce mají dřevěnou rukojeť, jsou kovový, jsou hodně podobný vizuálně štětcům od Meku, ale Mek nemá teda dřevěnou rukojeť, jak už jsem zmiňovala. Tady mají vyrytý logo, nebo logo vlastně v podstatě, plus teda nějaký to jejich motto, což je Color Love Makeup. A vždycky tam máte u toho číslo toho štětce a co, na co to je ten štětec je. Začnu prvním štětcem, což je štětec Crease, což je štětec na stínování, se dá použít. Není to teda vložně blending, ale dá se použít i na blending. Je určený vlastně k vykreslení kontury do banánku sem a potom případně rozmazání stínu, nebo i nanesení tmavého stínu a případného rozmazání stínu. Teď se rozmažu všechno to, co už mám na sobě, ale neva. Už je pátek, takže v pohodě. Tenhle ten štětec musím říct, že je velice, všechno držím furt. Vyhovuje mi, že je velký, že se opravdu s ním dá krásně naníst, ale zároveň i rozblendit nějaký stín, takže opravdu velice, velice dobrý štětec. A cena je absolutně úžasná za takovýhle, až bych řekla profi štětec. Cena je to teda číslo 228 Crease a cena je 137 korun, což mi připadá absolutně fantastický, fantastický. A je to veverka, je to přírodní chlup z veverky. Musím říct vůbec, že značkou Zoeva jsem maximálně nadšená a jsem s ní spokojená. Mám teda nově teďkon bambusový štětce, ale mám od ní i nějakou kosmetiku a je to značka, která mě totálně nadchla. A opravdu jí tleskám, protože je to značka, která je kvalitní, ty výrobky jsou hezky balený a ty štětce jsou opravdu fantastický. Takže pokud hledáte štětce, chcete super dobrý štětce, ale ne za moc peněz, tak kdybych to měla shrnout, tak momentálně jsou dva favoriti nebo dvě značky favoritů a to je Real Techniques a Zoeva. To jsou pro mě prostě moje zatím nejznačky, které já denně doma používám a líčím se s nima. A mám je prostě strašně ráda a 100% vím, že to není poslední nákup štětců. Kosmetiku budu pravidelně třeba dokupovat, ale ty štětce 100% taky. Takže to je štětec teda na, jakoby,
definici nějakého stínu do oblouku, případně teda jsme říkali na rozetření jakýchkoliv přechodů. 137 korun, mám něco dodat, úžasný štětec jako. Tady opravdu cena nebo kvalita zdaleko předčila cenu, jo? Když si uvědomím, ano, třeba ten od toho Meku je o něco lepší, pochopitelně, ale když vemu, že tenhle štětec stojí 137 korun a tamten stojí tisícovku, tak se na mě nezlobte, ale tamten maximálně za poloviční cenu bych dala, jo? Ale tenhle ten, úžasný. Dál tu mám štětec, číslo 318 a je to soft pen liner a je to štětec, který je teda určený samozřejmě na linky, dá se perfektně využít i na obočí a je to štětec, který je krásně taky takový jakby trošku malinko tlustší, což mě maximálně vyhovuje, ne moc, ale jo. A je krásně hevoučkej, opravdu je krásně hebkej a krásně klouže, já teď se nechci smazat teda všechno, co mám na tom oku, jo. Krásně klouže po oku, dá se s něma zase gelovýma nebo krémovýma linkama, krásně je třeba orámovat oko nebo prostě udělat linka oka. A tenhle ten štětec, no a tenhle ten štětec mám, kde je, přátelé? Už ho mám. Tenhle ten štětec je právě z těch taklonových vláken, to znamená, není to přírodní vlákno, ale umělý vlákno a stojí 95 korun. Takže úplně fantastický. Opravdu to provedení je krásný, je to, jak jsem říkala, dřevěná rukojeť, pevná kovová část. Opravdu jsou velice, velice, velice kvalitně provedený ty štětce. Moc chválím a je to pro mě jako taková super značka, jako momentálně za skvělý peníze. Za málo peněz hodně muziky, jak se říká, jo? Dobrá, jdeme na poslední dva štětce a jedním štětcem je tady Smoky Eyeliner číslo 320 a jeho cena je 125 korun, opět bombastická cena. Je to teda zase opět taklonový vlákna, zase ho mám záměrně v tomhle futrálku, protože je to štěteček, která že ho zase jakoby z těch taklonových vláken je krásně do špičky střiženej a je kulatej, jo, je kulatej. Nevím, jestli to je vidět. Krásně měkoučky, dá se s ním udělat jak silná gelová linka nad oko, tak stejně tak stínem. Linka, když chcete linku silnou jenom nad oko stínem, nechcete, aby to bylo až tak tvrdý. Dá se s ním perfektně udělat právě linka stínem i dolů pod dolní víčko. Dá se s ním udělat, rozmazat třeba linka, kterou uděláte tuškou třeba, jo? Mírně rozmazat, aby nebyla až tak hrubá ta tuška. Takže za mě opravdu úžasný štětec, ale samozřejmě využijete třeba do vnitřního koutku, kdybyste chtěli jenom nějaký highlighter. Pro mě úžasný štětec, který prostě 100% využiju. A tyhle ty štětce, až se s nimi dokochám, nebo až je přestanu třeba používat doma, tak 100% přistanou v mý řadě profi štětců, protože to jsou úžasný štětce a dokoupím si zase další. Pak to mám malinký stipple brush, eye stippling. A to je číslo 205. Je to teda zase umělý vlákno, myslím, že taky taklonový, ještě se radši podívám, ano. A cena je 137 korun. Tenhle štětec je hodně specifický. A myslím si, že ne každej, jako by ho uměl použít. A ač je to eye stippling, já ho vůbec na oči nepoužívám, protože když jsem se ho kupovala, tak jsem se ho kupovala spíš jako ze zvědavosti. Jo? A říkala jsem si, no tak pak uvidíme, že jo, tak třeba z toho něco vytvoříme. Jako ono třeba můžete, jakoby, když chcete hodně nějaký, třeba už jakoby ty přechody jsou skoro hotový a chcete je ještě trošku jakoby zmírnit, tak na tohle se dá použít taky, dá se použít i na nanesení třeba krémových očních stínů, ale mě moc jako nevyhovuje, ale já ho používám na korektor a na korektor je fakt super, protože já ho tímhle tím způsobem naťupkám, hlavně teda mám na mysli, ani nemám moc na mysli oči, ty se dají taky udělat, jo, pod očima taky úplně v pohodě, ale na to mám radši jiný štětce. Já ho používám třeba na pupínky, když je někde nějaká, nebo žilky, nebo nějaký prostě místečko. Tak, zaprvé vemu korektor, krémový teda nejlépe, spíš krémový skoro než tekutý, jo. Naťupkám a pak vlastně takovým tím airsoft, jakoby, je to opravdu jako je airsoft brush, no, prostě to snažím jakoby rozetřít, rozťupkovat a krásně se to tím jakoby rozetře do ztracena, takže třeba na tyhle ty partie mi připadá úplně skvělý, ale na ty oči nevím, nejsem si jistá, jestli byste ho byli nějak schopný využít, jo, i když asi jo, třeba jak do. Takže to byl můj eye stippling 205 za 137 korun.
A přecházím teda k bambusovým štětcům, a to je teda sada bambusových štětců. A tahle ta sada obsahuje, a teď tady vůbec nevím kolik, takže budu muset spočítat. Každopádně je to sada, která je takhle zabalená, je to v takovým krásným přírodním pouzdře z nějakého lnu. Je to velice takový přírodní a vlastně ta bambusová sada, nebo ty bambusové štětce se vyznačují pochopitelně tím, že je to čistě opravdu jakoby bez jakéhokoliv použití zvířecích chlupů a vlasů, to znamená, že ty štětce jsou jakoby v úvozovkách čistě přírodní, zase v souladu s přírodou, jak se tak hezky říká. Jsou to prostě štětce pro milovníky přírody, ale nejenom pro ně. Takže je to v takovém pouzdře, který normálně krásně takhle jenom zamotáte do uzlíku. To pouzdro i na cesty mi připadá relativně fakt jakoby hezký, malý, použitelný. Jenom takhle rozděláte, samozřejmě můžete si to zavázat, jak chcete, že jo. Rozděláte a vybalíte celý sad bambusových štětců. Už koukám, že už mám špinavý to pouzdro. Takhle ho přehnete a tady vlastně jsou ty štětce. Je jich tam 2, 4, 6, 8, 10, 12 štětců. Co bych těm bambusovým štětcům řekla? Jsou úžasný. Fakt jsou úžasný, nemůžu si pomoct, jsou skvělý. Já musím říct, že jsem strašně moc, mají taky taklonový vlákna, jo? Je to teď hodně používaný vlákno, hodně lidí netuší, co ten taklon vůbec vlastně je, je to umělý vlákno. A ten taklon je nesmírně příjemný, je to nádherný, já ani nevím, k čemu to přirovnat, jo? Protože to skutečně připomíná pravý chlupy zvířat. Je tak jemný ten štětec, že je jemnější než ty zvířecí chlupy. Skutečně je to úplně, to je prostě slast, jo. Opravdu hladit se s tím štětcem, to je taková nádhera. Hrozně příjemný jsou. Jsou teda menší, takže to jsou vhodné štětce na domácí líčení, na cesty nebo na běžné líčení. Určitě to nejsou teda profi štětce, ale myslím si, že na domácí využití super. Další jakoby věc, proč jsou takový, je skoro jakoby, nechci říct bioštětce, ale je to taková ta čistě přírodní záležitost, je to, že mají bambusovou rukojeť, hliníkový úchyt a vlastně ty taklonový vlákna, což mají i ty ekotulus štětce a jsou kvalitou velice, velice podobný, ale řekla bych, že ty zoeva jsou ještě jako o chlup lepší, jo, ale hodně jsou si podobný. I to provedení té zoevy je takový ještě jako o krapánek, jakoby má tam to něco navíc, jo, opravdu krásně, jakoby i všechno takový dotáhnutý je to prostě Němci, no. Takže začnu tímhletím prvním, buffer brush, nádherný, rovný, hutnej, krásný, hutný štětec, kulatý štětec, který je absolutně perfektní na nanášení make-upu, opravdu skvělý, absolutně fantastický. Naťupkáte make-up, a zase, jo, rozetřete, jsem si přetřela i oko, možná mi vypadne i čočka za chvilku. Krásně rozetřete prostě takovýmhle jakoby pohybem, krouživým pohybem, krásně rozetřete make-up do ztracena. Absolutně fantastický, podkladová báze, podkladový krém, make-up, BB cream, cokoliv takový dlouho jako podklad si myslím, že je absolutně fantastický. Pak tu mám štětec na... Asi předpokládám na pudr, ano, powder brush, měkonky je nádherně hebkej, prostě ten taklon je materiál, do kterého jsem se opravdu zamilovala, strašně heboučkej, to je tak příjemný, když se s tím jezdíte po pleti, absolutně jemňonký vlákna, je teda zase skládaný nebo střižený takhle do takovýhleho tvaru, je to jakoby, není to vyloženě teda kulatý, je to takový ten oválek, nebo oválek, on je kulatý, že on pak je tady zcvaknutej, velice příjemný. Já mám sice teda trošku radši jakoby na pudr větší štětce, jo, malinko než tohle, ale naprosto v pohodě použitelný na pudr pro kohokoliv si myslím. Ale dá se využít naprosto s přehledem i na nějaký korigování obličeje, na tvářenku se dá použít, dá se s klidem použít i třeba na nějaký rozjasňovač, když na to jsou tady jiný štětce, ale za mě taky prima. Pak je tu další štětec a to je blush brush, což je klasický štětec na tvářenku nebo klasický tenhle ten zkosený. Já mám tyhle ty zkosený štětce strašně ráda na tvářenku, protože se tím nanáší opravdu moc hezky.
Takže krásně měkoučky, vidíte, že je opravdu nádherně jemný, já nevím, se vidí tady, že jsem takhle přejíždím, jo. Krásně, akorát si myslím velikost na tvář, takže krásně přejedete, perfektní i právě na nějaký tmavý pudr, ale i naprosto skvělý na rozjasňovač, jo, protože opravdu všechny ty štětce mají takovej ten, nebo všechny tyhle ty, jakoby ty buclatější štětce mají trošku takovej ten, jak ten buffer brush, jo, takový ten, jak bych to řekla, oni jsou takový hutný krásně, jako takový hustý a to opravdu na té tváři nesmírně příjemný. Takže to byl blush brush, neboli teda štětec na tvářinku, fakt to mám foundation brush, což je teda ten klasický štětec. Teď koukám, že jsem v škole, jsem si odnesla ty Macy už, no to nevadí. Takový klasický štětec je v podstatě stejné velikosti jako ten Mac, trošku možná delší, krásný, zase vlákna, velice příjemně se s ním pracuje, ale jako krásně s tím natřete, ale já mám radši na make-up ten, ježišmarja, už to mám, hokej, buffer brush, jo? Mnohem líp se mi s ním nanáší, ale je to skutečně jenom věc, jakoby každý z nás nanáší ten make-up radši něčím jiným, takže tenhle ten na klasický nanesení si myslím taky super, nebo nanesení nějakého třeba hutnějšího make-upu, nějakého třeba cover make-upu nebo něčeho podobného, taky velice dobrý. A bez problému se dá použít na krémovou tvářenku, na nějaký tekutý, zase jakoby tekutý korigování obličeje, ale s přehledem právě i zase na nějaký rozjasňovač. A osobně bych si dovedla představit ho použít třeba i na korektor, protože když potřebujete větší nějaký místa přetřít, tak si myslím, že bez problému krásně zajedete i sem pod to oko, takže klidně bych to schválně vyzkouším, to se přiznám, jsem ještě neskusila, to mě napadlo až teďkon, ale fakt bych zkusila, nebo zkusím ho využít i třeba na korektor, pokud je tam samozřejmě dost místa pod tím okem. Dále tu mám fan brush, to je klasický tenhle ten výřek, o kterém už jsem vám říkala. Velice dobrý na to, když vám opadají stíny, abyste prostě to dali dolů, nebo vám zbývá trošku víc pudru, zase odpudrujete nic jako specifického, ale moc prostě jakoby využitelný pro to líčení. Pak tu mám, předpokládám concealer brush, ano, což je velice hezký, velký, já mám ráda, že štětce jsou větší na ten korektor, jo. A tenhle je opravdu krásně velký, placatý štětec, který se dá využít jak na zakrytí kruhu pod očima, tak i na záťupkání nějakých místeček, nějakých puntíků nebo nějakých prostě žilek. Velmi příjemný. Dále tu mám crease brush, což je zase tenhle ten, co už jsem že vám ukazovala, ukážu vám schválně srovnání s tímhle. Vidíte, že jsou skoro stejně velký, ten bambus je dokonce ještě bych řekla i trošku větší, tenhle je jakoby víc do široká a tenhle je zase víc takový jakoby delší, jo. A je to v podstatě totéž, zase nanesení stínu do banánku, nebo jakoby nanesení tady tmavšího stínu a rozblendění, anebo klasické rozblendění stínu, takže krásně měkký, opravdu krásně se s ním pracuje, krásně s tím ty stíny rozmažete. Další štětec, docela výhodu mají tyhle, ještě teda udělám vsuvku, tyhle ty taklonový vlákna se velice dobře čistí, jo, takže vidíte, že já mám ty štětce všechny celkem čistý, protože se krásně z nich smeje, mnohem líp než ty přírodní štětiny se zpravidla obarvej, tyhle ty zůstaly krásně takhle. Tak dále tu mám shader, což je štětec na stíny, je placatý, takový ani ne malý, ani ne velký, placatý a takhle vlastně ze strany uvidíte. A i když je určený na stíny, tak já bych ho spíš použila třeba na gelový stíny nebo na krémový stíny, na nanesení krémového stínu, anebo třeba sem dovnitř zase na nějaký rozjasňováč, ale klidně i na linku pod oko nějakým krémovým stínem. Přijde mi, že na klasický stín je hodně malinký, takže bych ho spíš použila na tmavý stín, který chci jakoby základně nanést a pak ho teprve roztírat. Pak tu mám další a to je druhý shader, což je zase klasicky šteček na stíny. Ten už je podstatně větší, ukážu srovnání. Ten už je podstatně větší, takovej all over eyeshadow bych řekla. A ze strany zase teda vidíte, že je mnohem jakoby širší. Na klasický stín
Jo, na klasický stín, prostě nanesení klasického stínu, nebo báze pod stíny třeba nanesení, tak na tyhle ty účely skvělej. A když nebudete mít ten na korektor, dá se s tím nalít perfektně i korektor. Dál tu mám eye blender, což je teda štětec na rozblendění, na rozetření stínu. Ten je kulatej a je dělaný jakoby do špičky. A já bych ho neviděla na blending, protože si myslím, že je hodně jakoby relativně tuhej. Já bych ho viděla spíš jako na smoky eyes na blendění, jo? Protože tam, kde chcete opravdu ty linie jakoby hodně rozšmudlat, ty tvrdý linie, na rozblendění třeba tušky kolem oka, nebo smoky eyes, jak už jsem říkala, rozblendění smoky eyes super, ale jinak na ten blending je hodně jakoby tuhej, jo? Což, ale možná, že to je na to vyloženě i určený, akorát oni píšou jenom blending prostě. Další štěteček, který tu mám předposledně, liner, což je klasický teda štětec na oční linky. Krásně měkonky a co mi maximálně vyhovuje, je to, že je relativně dlouhej, jo. A mně to třeba vyhovuje více, když je jakoby hodně krátký. A dá se s ním samozřejmě bez problémů udělat i obočí. A pak tu mám poslední štěteček a to je teda štěteček lip brush, což je klasický štěteček na pusu, úplně v pohodě na rty, teda krásně si nalíčíte rty, k tomu jako není asi moc co dodávat. No a když to teda shrnu, máte tu 12 štětců, 12 opravdu krásných štětců, když jako bych měla zhrnout negativa. Negativa vidím jedině pro vedení velice hezký, pouzdro moc pěkný, mně připadají absolutně uchvatní hlavně ty štětce na tvář. Jsou opravdu nádherný, heboučký, super úplně, fakt jsou úžasný. Ty na ty stíny mi tady v tomhle případě připadají sice dobrý, ale tím taklonem se ne tak dobře nanáší stíny, protože hodně prášej. Takže v první řadě použijte 100% podkladovou bázi pod stíny. To je teda jedna věc číslo, nebo to je věc číslo jedna. 100% jedně z bází, anebo nejlépe na stíny krémový nějaký. Na klasický stíny já bych asi použila spíš přírodní chlup, anebo bych použila ten aplikátor latexovej a potom samozřejmě rozblendit klasickým tímhletím, sice on je jakoby crease brush, ale já bych ho rozblendila tímhletím. To znamená, že pro mě největší využití má určitě mají tyhle ty štětce. Ježišmarja, já už se omlouvám, ale fakt už je to XT video. Buffer brush, powder brush, blush brush, foundation brush, fan brush, pak je tu dál teda crease brush, pak je tu concealer brush a co 100% jakoby využiju je samozřejmě štětec na linky, štětec na rty a tyhle ty dva štětečky na stíny musím říct, že já spíše asi použiju na krémové stíny, na normální stíny používat nebudu a tady ten blending, co jsem říkala, že je spíš jakoby na smouky, tak já 100% na smouky využiju, nebo když třeba opravdu dám linku tuškou a chci trošku jakoby rozšmodlat, tak je trošku jako smudge brush, jo, tak ten taky 100%. Tady ty dva budu využívat spíš míň, anebo na nějaký ty krémové záležitosti, to už jsem zmiňovala. A jinak v podstatě použiju všechny štětce, které jsou tady, nebo využívám všechny štětce, které jsou tady. Takže za mě musím říct, že ten set štětců je opravdu skvělej. Opravdu skvělej. A cena, tu jsem vám ještě neřekla, to se nechám naposledy. Štěna. Cena je 623 korun, což mi přijde, že za takovejhle set je to opravdu nádherná cena a když to srovnám třeba s Elfem, tak tohle je pro mě absolutní vítěz, ale absolutní vítěz, protože Elf nemá žádný ty štětce z přírodních chlupů, pokud se teda dobře vzpomínám a myslím, že fakt nemá, myslím teďkon tu studiořadu, jo, studiořadu a tam jsme si říkali, že stála kolik. Počkejte, udělám malinkou vsuvku, protože tady mám ty moje milion papírů. 759 stojí u nich ta sada a je tam štětců 11. Tady máte 12 štětců a ta sada stojí 623 korun. A ty štětce mi připadají skutečně o dvě třídy lepší. Neříkám, že ty studio štětce jsou špatný, vůbec ne, jo. Například, že jak jsem vám říkala, ten powder brush, ten třeba používám jakoby na make-up, ten je perfektní. Ale tenhle třeba mám radši, ten buffer brush. Tím se mi dělá make-up mnohem líp ještě.
Takže oba jsou jakoby, obě ty sady nejsou špatný, ale tadyhle opravdu o tři, klidně dvě až tři třídy vejš. Pokud máte rádi bambusový štětce, máte rádi tady ty taklonový vlákna, nebo třeba nevíte co to, nevíte, co to je, ale nechcete přírodní chlupy, nebo nechcete až tak investovat, nevadí vám, že ty štětce jsou třeba takhle trochu jakoby nižší, kratší, zase čím kratší štětec, tím je praktičtější pro neprofesionály, jo? Protože třeba mě pro profíka je hrozně kratunkej, ale na domácí použití je úplně super, že jo? Protože nezabere tolik místa, pracuje se s ním velice dobře. Bambusová rukojeť je krásná, teplá a hlavně perfektně drží v ruce, protože vám nikdy neprokluzuje. A ten hliník to samý, jo? Jakoby krásně se drží a neklouže. Takže za mě ta sada opravdu si zaslouží velkou pochvalu. Pokud se rozhodujete nad štětcem a nejste si jistý, tyhle ty všechny výrobky Zoeva najdete na stránkách zoeva.cz. Říkám to dobře, Zoeva.de, to jsou německý, jo, myslím, že už je Zoeva.cz. Najdete tam tyhle ty různý štětce, mají samozřejmě i větší profi sady štětců, ale tyhle bambusový jsou opravdu momentálně moji miláčkové hned společně právě s těma Real Techniques, protože jsou nesmírně prostě příjemný, jsou multifunkční, jsou v souladu s přírodou, jak tak hezky říkají, a já jsem z nich prostě nadšená. Jak vidíte, mám ještě čisté pouzdro téměř, na druhé straně ho teda mám trošku opatlaný, protože já to pouzdro nepoužívám zase, jo. Já ty štětce mám všechny nacpaný v kelímkách a tohle pouzdro spíš jakoby mám třeba, jako samozřejmě ho nevyhodím, ale spíš se vemu na cestu, než abych v něm měla štětce. Ale vy pochopitelně doma, pokud třeba, já nevím, že jo, jste, jakoby nevadí vám to, nebo vyhovuje vám ta sada, tak doporučuji si to nechat v pouzdře. Takže za mě, Zoeva štětce můžu maximálně doporučit, ať už teda tyhle ty samostatní štětce, anebo tyhle ty bambusový štětce v sadě. Myslím si, že to je opravdu velice dobrý kup za super peníze. Tady se nedá říct za dobrý peníze, ale za super peníze, protože dostanete za opravdu pár korun téměř profesionální výrobky, takže musím říct, že za mě 100% ano, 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 velké doporučení. Uvidíte sami, třeba ne, třeba nebudete nadšení tak jako já, ale mě už prošlo opravdu stovky štětců, mi prošly rukama a musím říct, že jsou opravdu moc fajn. Takže to bylo ke štětcům Zoeva, německá značka dekorativní kosmetiky, mimochodem mají skvělou i dekorativku, mám od nich taky nějaké věci, takže můžu doporučit i tu. Až budete třeba nakupovat, zkuste i něco dalšího. Tak a tímto se s vámi loučím, s mými Zoeva štětci a obecně se loučím s touhle velkou mega recenzí štětců. Doufám, že jste byli spokojení, že se vám líbila, doufám, že se vám zdála objektivní, že jste viděli všechno, co jste vidět chtěli a že budete dál sledovat moje videa. Pokud se vám videa líbí, dejte mi prosím dolů like, děkuju moc krát, budu ráda i za komentáře nebo nějaký vaše třeba postřehy. A mějte se krásně, děvčata a chlapci, musím zmínit i chlapce, že jo, mějte se krásně prostě všichni, moc se na vás těším u dalších videí a děkuju, že mě sledujete. Ahoj!